Tam však dva nepřímé důvody domnívat se, že Marek byl ve způsobu vyprávění inspirován právě Ingvem Bjørgensenem. První je Markův a Bjørgensenův moralismus, manifestující se právě v introspektivních pasážích, druhý pak mimořádná popularita Bjørgensenova díla v meziválečném Československu. V prvním díle Markovy teologie požívají především nejstarší pověsti, včetně záznamu největšího svátku a magického rituálu starého Lloyda, sámského kouzelníka, který tímto rituálem přivolal na sedláky zemí. Tuto pověstí Marek čerpal z vyprávění své sámské přítelkyně Lebefě, která si ještě pamatovala, že kouzelný bubínek používal její otec. A dále Marek čerpá z dalších vyprávění, například podle výpovědi švédského převorubce, který koncem 19. století roku 1885 ve Válici vyhledal obilí Laponsů a stal se svědkem prvních jednání nedělního rituálu. Nepochopitelné chování Laponsů, jejich mručení, tanec a pivání krve, tedy rozbítané rošové kůry, Nora natolik vyděsilo, že raději prchl zpět do Válice, protože ten popis toho rituálu mám celku. V knize se objevují i pověsti o dalších konfliktech s nově příchozími. Centrální místo na vyprávění o takzvaném Rukfinovi, čili Žitném Finovi, který v 18. století v okolí okrádal sámy, až na něj tyto uspořádali hon a při jeho pokusu přeskočit soutěsku ponorné řeky ho zastřelili. Jinak, proč se tam objevuje Fin, to proto, že už od zhruba 16. století dochází k kolonizaci jinak pouze sám osídleného centrálního pohoří skandinávského. Už několik set kilometrů vlastně nad Oslem, tak tam dochází kolonizace z Finska. Podobně jako v 13. století byly okraje Oslem, okraje Čech kolonizovány třeba německou populací. A samozřejmě ty první kontakty se sámskou kulturou nebo se sámským etnikem populací a jsou především a první konflikty, které vznikají, to jsou právě konflikty mezi sámy a Finy. Vražda tohoto lesního Fina však má v celkovém dějí funkci osudové příčiny konečného zániku sámské kultury v Susedlánu, jelikož sámové jí ztratili absolutní mravní převahu nad kolonisty. Marek byl mimochodem i vůči dalšímu ozbrojenému konfliktu v dějinách sámů vůči povstání v Kautokeinu roku 1852 kriticky vyhraněný a považoval je za mravní selhání. To o tom incidentu v Kautokeinu v polovině 19. století byl před pár lety natočen film, ve kterém je všem ten boj sámů proti norskému, především norskému pořadačnímu, to je vlastně spíš heroizování. Film natočil sámský režisér Jens Knau a jmenuje se Povstání v Kautokeinu. V románu jsou konečně použity pověsti sedláků, z nich nejsilnější je pověst o třech sourozencích, sirotcích, kteří do Susedlánu přišli na zimu ze Švédska a zimu v horách nepřežili. Marková axiologie není v románech jednoznačná. Viděli jsme, že i Laponci se dopustí vraždy. Marek pak s obdivem popisuje postavu starého Ivara, který do Susedlánu přišel jako první z Norů a postavil si z obřích kmenů chatu na skalním výběžku. Podle Marka však starý Ivar respektoval práva sámů a nekonkuroval jim. Marek s prostými novou sedlíky do určité míry soucítí. Cituji z úvodu k jeho druhému dílu Trilogie. Jak jsem přicházel z jihu stále další zástupy chudáků, život byl svízelnější. Sedláci bez postichu zabírali jarní a podzimní tábořiště, sámů, místa, kde jeli sobic. Pastva sobů byla stále těžší. K tomu věčné spory s těmi chudáky nebrali konce. Bída je poháněla. Tady měli poslední příležitost a nemohli to vzdát. Třeba, že někteří nakonec přece jen pochopili, že tohle není země pro sedláky a že tady nezbohatnou, a odtáhli svou cestou. O nich však přišli ještě hloupější a ještě hladovější. Konec citace.
Druhý díl trilogie má zatéma vztah mezi legalitou a legitimitou, psaným a přirozeným právem, a to ve různých rovinách, třeba v diskrepanci mezi zákonem a předepsané době tahu přes rozpočtovskou hranici a proměnou a nepředvídatelností přírodních podmínek, například počasí, jež dodržování zákonné lhůty brání. V tomto díle Marek používal mnohem více archiválí než v jeho předchozí. Poslední díl trilogie je již nejvíce založen na autorově bezprostřední zkušenosti. Jej se odehrává po válce a je rozdělen do dvou liní. Jedné Marek spojuje životní osudy svého přítele, laponského sociologa a spisovatele Erika Nelsona Mankoka a aktualizovanou pověst o laponském studentovi. Oba, jak postava pověstí z 18. století, tak i Mankok, zaplatili za své studium, tedy případně nucenem, protože podle pověstí šlo o jedno z laponských dětí, které úřady unášely za účelem podpory laponské misie, když z nich vychovávali misionáře. Oba tedy, jak Mankok, tak i postava pověstí, zaplatili vyloučení z laponské komunity, přičinili menší ztrátou kořenů. Druhá linie je první komplementární. Zabývá se působením Laponce na společenské mechanizmy norské. Starší Laponec žije sám v horách. Ujme se vyhnané norské ženy a jejího dítěte, které spolíhá s německým okupačním vojákem. Oproti Norům Laponec ženu nesoudí a ze soucitů jí nabídne azyl. Žena a její syn využívají Laponcovy pohostinnosti několik let. Mladém chlapci se však posléze probudí hlas jeho zkažené krve a vůči svému ochránci projeví nevděk. Toto klišé vám musím komentovat, dovolte mi však exkurs krištěnářský, že motiv horizontálních zrádky a jejich týrání po válce se v poslední době z norské literatury, reagující na reální traumata, přesunul také do literatury Finska, když ovšem německá vojska nebyla vojsky okupačními a ženami se kvůli poměru s německými vojáky neopovrhovalo. Ale tak před sebou zajímavý fenomén, kdy se krásná literatura snaží o reflexi kritického období národních dějin pomocí popsání či extrapolace problémů v daném kontextu skutečně fiktivní.